dobří. Máme 10. května. Venku zatím slunečno. Trochu oblačno. A my si přečteme z minutěnky zamyšlení pro dnešní den s názvem Hřích. Nějak nakřivo ty šaty. Je to tajemství ve svém vzniku, v podstatě i v následcích. Je to něco, co se postavilo do protipólu proti Bohu, který je svatost, a jehož svatost je totožná s jeho nekonečnou dobrotou a krásou. Je to strašné ne, kterým se upírá a ničí život Boha v duši. Tím člověk vypadl ze světa krásy a dobra. Je vnitřně znetvořen, zkažen, zlý. Zničil v sobě nejvznešenější hodnotu. A že dál fyzicky žije a snad se i veselí, to je jen výsměch té skutečnosti, kterou svět nevidí. Velké je to dílo zamezit aspoň jeden hřích. Velký výkon přispět, aby byl hřích odpuštěn, zničen jako smrt tam, kde vešel život. Je krásné chránit duše, zachraňovat, pomáhat jim k životu. Co děláš denně na tomto poli, tak milovaném od Boha? Že za ně dal svou krev a život.